No, to je ono, zaběr do toho. Víš, pán, proč mu to bereš, bože? Už se přijím, jde si do blba. Jde si díli. Sa ho, zeber mu to. Bránu. No, ježišmarja, to je mač toto. No, běž před bránu, Davide. Dobrá, to tam. Si říkám, co je, bude. Nájezd, jo.